Dobrý den, vítáme vás v hodnocení celkově 4 utkání, protože jsme se s Parem nesešli 4 týdny, takže zhodnotíme poslední 4 utkání A mužstva. Poslední utkání, které jsme hodnotili, bylo domácí utkání Krnsko-Březno, kdy vlastně jsme nastoupili v tu dobu s týmem ze spodku tabulky, když jsme věděli, že v zimě udělali nějaký návraty z Dřepova. Utkání se nám herně moc nepovedlo, musím říct, že jsme hráli opravdu celý utkání špatně. Březno se dostalo do několika šancí, prohrávali jsme 1-2, nakonec se nám podařilo vyrovnat na 2-2, ale říkám herně to bylo takový slabší utkání a moc se mi to nelíbilo. Po tomto utkání jsme jeli na další utkání do Kropáčovy Vrtice, kde jsme byli, musím říct, jak vyměněný, přišlo mi to už od rozcvičky, to nasazení kluků, makalo se, hlavně střed zálohy, Kahy s Filipem Racem, prostě tam to nemělo prostě chybu, celý mančaft makal a vlastně se nám podařilo po 13 letech vyhrát Kropáčovy Vrtici 2-1, kdy jsme vedli 1-0 poločas, pak jsme dostali po jediný chybě, asi v obraně jsme propadli dlouhý míč na 1-1, a pak se Kahy nádherně trefil pravačkou spoza vápna, obřevno to tam zasavil na 2-1. Takže 2-1 jsme vyhráli ve Vrtici. Další utkání k nám přijížděli první Kosořice, u kterých jsme věděli, že mají velice kvalitní mančaft, mladý kluky, fotbalový. Takže jsme trošku změnili rozestavení, říkali jsme si, že budeme hrát zezadu, takže jsme hráli na pět obránců, hráli jsme 5-4-1. Od začátku jsme hráli zezadu, samozřejmě Kosořice svojí kvalitou se do těch šancí dostávali, ale byla spousta situací, kdy naráželi na ty naši obranu, nevěděli úplně, co mají dělat. Já jsem na utkání byl jenom 30 minut, protože jsem měl pískat. Co jsem viděl, byla to prostě bojovnost. Někdy asi trošičku ty fauly na hraně, z čehož vyplynulo červená třeba pro Pepu Hecla, ale jak říkám, ten mančaft tomu dal všechno a urvali jsme doma bod s prvním mančaftem tabulky, takže za mě maximální spokojenost. A poslední zápas, čtvrtý utkání, který hodnotíme, je utkání v Kostelném Hlavně, kde musím říct, že jsme lepili sestavu takovým stylem, že jsem to tady dával dohromady ještě v den utkání v půl druhý na Žáka, kdy jsem poprosil Vlastu Šarouna, který musel jít vlastně na základě toho až do základu. Kuba Křováček hrál 65 minut, pak i vedoucí na vrš musel na 7 minut nastoupit. Tam v Kostelním Hlavně musím říct, že opět bojovnost mančaftu, disciplína, kterou domácí úplně neměli, i když chápu ve spoustě situacích jejich rozhořčení k výkonu rozhodčích, což já jsem měl prvních 15 minut taky, ale viděl jsem evidentně, že s tím nemá co dělat, že ty chyby jsou prostě z neumění. Samozřejmě tam byly nějaké emoce i po zápase. Já řeknu jako shrnutí to, že 4 utkání za sebou jsme neprohráli, s tím, jakou poslední dobou lepíme sestavu, kombinace Ačka s Bčkem, tak si myslím, že to je takový malý zázrak. Jediná prohra vlastně mezi tím je, co jsem zapomněl zhodnotit, byla prohra v poháru v Předměřicích, ale opět, hraje předtím Bčko ve 12.30, pustím 3 hodiny z základu, aby za to Bčko šli hrát, odpoledne už to dohrávají v Křečích, takže v Předměřicích i když tým ze třetí třídy jsme prohráli zaslouženě, protože oni na tom byli pohybově líp. Takže asi takhle bych to zhodnotil. Dneska nás čeká domácí utkání s Jivinou, na které vás všechny vítám. Je to druhý tým tabulky. Máme před sebou posledních 5 utkání sezóny, takže zvu všechny fanoušky na domácí utkání. Děkuju.